Adéla Pulcová známá jako Šopa Holicadel ve svém živém vysílání na TikToku ukázala, jak, ne, venčí svého psarica. Venku s čivavou byla přesně minutu a tři vteřiny. Navíc zvíře ani nevzala na trávu a nutila ho vykonat potřebu na betonovém dvorku. Na malého pejska k tomu všemu ještě několikrát zažvala, aby si pospíšil. Kontroverzní influencerka Šopa Holicadel opět ukázala, jak se, stará, o svého psa. Při živém vysílání na svém TikToku, které je zaznamenané i na YouTube, chtěla vyvrátit řeči o tom, že není schopná se starat o svého psa. Na záznamu je vidět, že psa venčí ve vnitrobloku domu, ve kterém žije. Malý betonový prostor, kde není ani kousek trávy, ale jen popelnice na odpad a kanál, to je podle ní zřejmě zcela vhodné místo na procházku s pejskem minutu venčit nestačí influencerka byla se psem venku zhruba jednu minutu a tři vteřiny. Pejskaři vědí, že pes by měl být venku o mnoho déle, aby stihl vykonat svou potřebu. Obecně se však doporučuje venčit psa minimálně dvakrát denně, a to alespoň po dobu 20-30 minut každé procházky, udává web který je zaměřený na psy. Běž s hvězdičkát a čeurej jako fenka, povykuje influencer Kanarica. Po příchodu do bytu, kde sundávání psího oblečku trvalo skoro stejně dlouho jako venčení, Pejsek schytá hned několik nadávek. Držet hubu, ty debile, je večerka, ulevila si pulcová k bezbranému zvířeti. Chudák pes nadávek bylo víc než dost a fanoušky to přimělo se k chování déli vyjádřit. Chudák pes. Bohužel si ale myslím, že s tím nic dělat nejde, píše jedna ze sledujících, která se spojila s útulkem a radila se, co s chováním Šopa Holicadel dělat. Bylo jí přířečeno, že tam právní důvod na odebrání psa není. Největší problém je, že ona si vůbec neuvědomuje, jak mu ubližuje. Soudný člověk by řekl, že se vzdá psa a nechá ho u lidí, kteří se o něho dokážou postarat lépe. Tady spíš apelovat na chovatele, aby důkladně prověřovali, do jaké rodiny pes jde, a prostě ho neprodat individuím z IQ 70, dodala jedna z rozhořčených sledujících. Adéla podle fanoušků nejenže psa špatně venčí, ale i nevhodně krmí. Když vidím tu obrovskou konzervu, zvedá se mi tlak. Na streamu jsem viděla včera, že jí má otevřenou na lince nebo na mikrovlnce. Po otevření má být v lednici a spotřeba je max. Do tří dnů. Tohle Riko nemůže sníst ani za týden. Chudák malej, co s ní musel a musí zažívat, napsala své obavy jedna z komentujících. Celý článek najdeš v popisu videa. Pokud chceš reklamu na mém YouTube kanálu, tak dej like na tohle video a do komentáře zanech tvůj kanál.